Držte se dá, nedej ti tu turetu. Nebej ti. Jo, tak fakt ty vole. Ty pičo, taký obří kostky, hej, bacha na tu, na tu turetu nahoře. Jo, ona sem nevidí ty vole, nice. Ale dřevo, když budeme potřebovat. Tak jo, asi už přes dveře, ne? Jo, pro rakety. Kolik si mám si raket? Bacha, máš ho nabitý, David, ten raket, ty jsi vzal ten můj, tak bacha, jo, ať si nepřeklikneš. Až tam zpátky. Vzal jsem si dvě, tři rakety mám celkem. Jo, to stačí. Ty ještě, že to je tak postavený, že ta tureta na nás nevidí. Jestli chceš, tak já budu střílet výbušný. Men, bacha, je tam tureta. Ne, to bylo, to byla tureta ze zhora, To byla mech, shotgun, moje. Shotguna. Ok, tak nepočkej u něj. Ne. Co tam další dveře, nemusíme. A je jo. Tam pak ještě ta flame turret. Dané. Ničí turetu. Neničí do piči, co tam ničíš vole? Nemusíš ničit turetu, když tam posílám rakety. Tak se ale rozpadne. Jako k čemu teď vyplýtva další raketu? Vyšel 17 splash damage. Nevím, jestli splash damage na ní teď, no, došel. Jo. No, a dole. No, ale ty vole, měla málo, nemusíš... Je to dole, nemusím, jo, dobrý. Tak kam, co je tam? Dobrý. Dobrý, další trpky nikde nejsou, pak možná až za dvěma. Nevidím tam, jestli tam, jsou. Creating the door. Kreu, tak když tam je tureta, ale radši, já si čumím. A další dveře. Tak. Dobře. Tureta vevnitř? Ne. To je David. Jo, ne, to byla tureta nad náma. Můžu? Jsem garážovky. Je to dál. Ok. Au. Kolik máš? 50. Dobrý. Chceš jíli? Ano. Uhejbám, neboj. Piče, kolik na to? Ty pičo, shotgun. Pičo, v pohodě. Jo. Neblokuju ho radši. Počkej. To nebude, to nechci. Dobrý, oni, nice, slepý úhel mám. Dane, ty vole. Dobrý, nedostal jsem ani hit. Nice. XD. Nice ty vole. Tady se jmenuje spacák XD ty vole. Jo, běžím. Nechoď tam. Tak bude střílet. Ty tak kdyby oni tady ty střízený prostě, když kdyby mají to. Ty vole, aby to neměli v platformu, jak to má stabilitu? 100, dobře, začneš, to má 100 stabilitu. My to budou mít možná. Hele, tady je shooter. Kde je shooter? Kde? Tady. A jo, to bude ten nový postavený. Možná se mám posrat. Tam je shotgun trapa. Ty vole. Hej, nice, ty vole. Ne, to není nice, co what? Já hádaný bejtí tam je. Sorry, moje chyba. Hodně dostal jsem mi, ale. Dostal jsem pod držce. To nemůžeš přijít zdíve? Na Davina, Davina. Když tak ještě ti dám. Já jsem. Na, tady máš když tak pak ještě jedné, jo? Pro jistotu. No, nik. Dva, se stala, Tváně, si můžu být tady. Jo, můžu.
Hele, ty hlídej druhou, já budu hlídat takhle, jo, na kříž. Jo. Utrc, to jsem neviděl. No ne. No. Mám v base stack nábojů svých. Přines mě, prosím. Normálních nebo výbojů? Normálních. Nějaký rakety rovnou, když jsem tu? A ne, ne, jenom ty. Já mám když tak rakety ještě. Teda náboje. Jo, a jele je re, no co, je taky. Ty vole. To je. No vidím ten cancer tady. No vidím nic speciálního. Máte někdo sekeru? Jo, tady je bedna tůlek. Jdu se mu ty spacáky. No ty spacáky. Tak mi dej jednu tůlku, hoď na mi dej. No ne, hoď mi na B a skoč si na ruky. Jo, sorry, a když taky hýlí tady na. Ty postoje neřeš, já je odpálím stejně. Jo? David, já se brousku, jo. Ben. Bridge, jo. No zatím ty vole, když to vidím, tak ty píčo. Hele, pojď to vybrat někdo tu barbecue tady. Do. Tak to jde, nevím to. Kamena, to. Jo, dřevo, šutry. Zaplacená raidbaseka. No tady to neotevřu. Dobrý, mizím, jsem venku, můžeš střílet. Tak všechny dostali si mě, výborně. Flash damage. Kurva, David je mrtvej. Do pytla. Vám ti raketu mají do mrtvoly, Dave. Ne. Kam jsi to střílel, že bych tam poslal taky raketu? Bez. Nech mi tam ping dejít. Máš dobře spoložený spacák ode mě? Jo. Jo, paráda. Už jsem se že jsem ho položil blbě. Tak rád nezapomeň ty spacáky pojmenovat. Já jsem si ho musel pojmenovat, no. Já ho nepojmenoval, nevadí. Když tak si dám kill a spavnu se na toho správným. Zatím je na serveru jen Pinkie Pie a to... Ok, Zvinku, jestli chceš střelat tam raketu, ale možná se zabiješ. A kam jí mám střelat? Doprostřed tý podlahy kameny. Jestli chceš, tak to udělám. Dobrý. To přežili, a to přežilo. Já vím, oni přežilo, protože to je splash. Na to hodněm nábojma. Jo, to má tři jápka, pryč dane. Bacha, tam je tureta. To. Jo, aha, ty vole, já jsem viděl laser, ne, tak jsem ho hledal. On má pěkný jakáč, to ledový. Ukaž. Ale Luďa je s nima. Ale Luďo. Co pak je ty se? Pojďte, dojíš to, protože jsme připravili, jde kraftit dveře. Jo. Pičo! Co je? Po ten workbench. Uka, co tam je? No. Ty kráso, beru to. Tady jsou další zbraně a takový, tady je big pitlíček. A jo, tady jsou, ale to jsou mrtky, víš, jak to železo. Ale, jo. Počkej, odkud si tady zlé zbraně? Nevím. Já nevím, tady... tam asi byl někdo mrtvý možná. Já vezmu to železo. Ne, mrtvý. Ne, diven, jdi kraftit ty, nebo prostě. Já jdu kraftit ty dveře. Další Cčko. Paráda. Počkej, kraftit jsem zvinku, tady jsou to opět. Jo, počkej. Dveře. Tady není železo, kde je železo? Jo, tady. Tady, pro mě. Dobrý. Craftím. Železo a kodlok. Jo, tady jsou ještě nějaký. Teda, ne železo, dřevo a kodlok. To já už myslím, že střílel někdo po Davidovi. Přinesl jsem jednu čár zbyk. Dane, jo, já vem tu čár, dobrý. Počkej, Davide, ty tí máš, ne? Jo, ne, aha. Já jsem jí vzal. Jo, jednu. Craftím ty dveře. Ty je tam na vchod. Je, craftím ještě. Ty krásu toho metalu. Pěkně, pěkná autorizačka. Myslím, by to akáčko, tady dole Duka. Dobře. Jo, co pěkný. Jako není nejhezčí, ale je pěkný. Tady další metal. Na ty dveře, ale počkej. Jste tam oba dva, tam stojíte. Počkej. Lutím, vydrž. Já se koukám. To bude cancer. Co bude cancer? Já vidím dvojitý zdi. Teda to je půzdě. Ne, po stranách to vidíš. Dane, pojď tam tu charge a pojď ke mě. Já možná chci na tady ještě dolutím. A proč se nezničuje tu pednu tam čenu?
Ty ale nevíš, že tam je začala nějaká bedna. Tak tam pojďme těma půjdiní čestu, že nechceme přes to. Můžu teda já házet? Jo. Hoď, pojďme mi. Dobrý, že jo? Takže tady ten deep link byl s nima lidi, vole. Oh, ty pičo, ta tureta. Špatný úhel z binku. Dobrý, jdi seka. Dobrý, nechoď tam. Ježiši Maria! Já nevím, jak tam je čumí, vole. Jak je tam hezky položená? Ty kokot, ale fakt na piču. Zápalný? Ne, zápalný. Můžu ji vidět, kokot. Aspoň trošku? No, jo, tak kamo. Pusměn, já tam nechci. Pusměn na ven, vole. Ty mám pičo. Strach, vole. Ty vole, já ji tam jenom vidět. Zkusí bejtnout. Nebejtí. Ne, ser na to. To nedáš, moc, to nedáš, ser na to. Moc doleva, počkej, já jí dám. A vidíš tam bedny, nebo něco? Tak aby jsme další ty. Jo, aby jsme nespalili loot, dobrý. Takže loot bychom měli. To je jedno, i kdyby ho spal, tak já se tam probouchám mezi tím. Bacha, Dane, pojď ke mně, Dane, ke mně. Já to dám. Ke mně, ser na to. Já bych jí bejtnul úplně v pohodě. Dobrý, mrdej na to, pošli tam dvě zápalný, more je to v píči. Když už je máme, Dane. Čemu jinému bysme použili? No jsme zavřený, to je hlavní, konečně máme dveře. Tak jo, měli fakt jednodušší a odložené autorizačku. To nebyla tureta. Nebo se kouku. Dane, to umí, Dane! To vením. Ty bez toho, že napadá vždycky na takovém debilním místě, ty vole. Ne, tureta to nebyla. Na, tady máš ty bandáže. Já jsem nevěděl, že můžeš spálit PC. Fakt? Všechno můžeš s tou zápalnou, ta zápalná pomalu funguje na všechno. A ještě na basicu. No. Tak to by bylo easy online, right? To je jako docela jo, no. My by byli furt zavřeni, maximálně, že by otvírají dveře a ty bys vždycky poslal tu raketu, vole. Chce někdo pěkný akáčko? Ukaž mi ho. Ani ne, mi se mu stále nelíbí. No takový hezký. To vypadá jak ten, hej, všel to je, jo, to je z toho, z Rainbow Sixu, jo, přesně, to je ten skin, tyba. Nevím, nějak, nic ve zlým více mi líbí naše. Mně se celkem líbí, protože mi připomíná to ale, Rainbow Sixu, to Rainbow ale nevypadá zle jako to, jo. Chce ho někdo? Ne, já mám nemám. Nech se. Já si ho nechám, protože moje AKčko už je skoro na umření. Ty tam furt je. Kolik má? Já se kouknu, Když ten kompatibil asi funguje jak. Ono si to vezme ze staku a ne snad. Pičo, jsem salek. Ani teď mi tady přišel, já si tak počkej, musíš tam až 10 vteřin musíš počkat. Nebo jak tak. Jestli jsi trefil, tak počkej chvilku. Já mu dám jedno, protože vím, že ho hitla. Aha, ona se nedodělala. Jak seš na tom zámku? Kolik má Davy? Nemá, ale čudí. Jo, ty Joři. Já myslím, že už to odebrali, to píspání. A předtím ne, jsem tohle neslyšel. Taky ne. Taky ne. Schoř ty děvko. Ona se jako snaží na target. Prý nemá bejskou někde u toho hlavní cajtu, ale to beček. Ne, a jak mám chápat no, toho tam, pípání? Tam určitě kempl někde na kopci a čeká, až tam půjdem. To už se rozpadá, bo. To byla ona. Jo, nice. Tyme, tady tma, nemá tady do dřevo nebo něco. Pojďte, no tady máš voleň, ha? No ale tak tenhle... Aaaa, ty vole, to vypaluje oči. Hele, jděte někdo nahoru vysekat tamhle tu bednu. Ty tak šane, jestli chceš se podívat na můj tak. A mě hop. Celá bedna dřeva. To je krásný zvuk hitboxu. Jo, promiň. Dobrý. Musel být. Ty vole. MK. Ty vole, tady jsou na bandáže.
A co, se bandáže samotný. Má někdo žízen? Jako celá hovna zatím. Ne, ani ne. Celkem hovna. Že tam je docela dost vody. Já jsem spokojený, že jsme se zabili toho debilka. Chceš bandáže? Ne, no, teďka jako tě jdu a nesvít mi do ksichtu. Ne, ne, jdi zpátky. To je epilepsie, tyhle tohle. Chceš bandáže? Ne, řekl, že ne, uní dané ty vole, tě sajbe, vole, tu raketu do píči. A když tě trefí do nohy, tak zajebe všechny, vole, co tady jsou. Všem, nás všechno. Tak mu tak nesviť mi do ksichtu, už vím, jaký to je. No konečně světlo to někoho napadlo. Já mi šatkám ty. Zbinku, zbinku! Co? Okay. Jsem tady, uka. Pravá dolní. Ty krávo! To si děláš prdel. Kámo, to si děláš srandu. Ty by nás vrejde, ty náboje, ty vole. Ty kráso. Minimálně do útrunky by se dostali. Ty krávo, ty AK... máme MK14, teda M39, no znamená M39. Máme raketomet další, ty vole. Ok. Tady jsou ještě mrtvoly, vole. Tady je Johnny, vole, a Lil Boss. A další boltka, nice. Ty krávo, takovej loot, hej. Ale tu jejich mikinu si beru, ta se mi líbí, ty vole. Co mají za mikiny? Tu... ten jeden měl tu... tu koštěnou. Jo. Ty krávo, tak to je jetpack. Tady je David, tady u mě, David. Tady leží na zemi. Ale neponesem to do datebasky, ponesem to do toho, necháme to tady. Protože tady dáme víc dveří a zabezpečíme to. Jo, okay. Takže to přinesem všechno sem. Jo. Tak začněte přátelé. Já můžu klidně naplnit můžu dát další tu autoturetu, jestli chcete. Bacha, u ní, Davy, pryč. Autorizujte se. Jo, počkej. Dobrý, ale poberte ty věci, co jsem měl hodit, třeba ty náboje a tak. Já už jsem pobral většinu nábojů. Hele, dejte to do beden, to co si necháme, takže to naházíte věci do beden. Jo, takže to, co nechceme naplňte, vyházet. To, co nechcem vyházet na despawn. To, co chcem, tak to. Turbína, nice. Nice, ty vole. Boltky, zase všechno, ty vole. Vrome, vyházíme pistole a SMGčka, ty vole. Chcem jinou taky? Vyhodit. Jo, vyhoď to. Ty vole, ale ty kráso těch nábojů, co tam bylo, ty vole. Ty byli připraveni už. Ty vole, ty fakt už nás chtěli, ty vole, ty byli museli být hodně nasraný. Ty bylo nervní. Ty píčo. Takže já se opřejmám do přátel. Jichu pro prda pak poslal můj stream, vole, ale... Vy jste to vyhážděli ty náboje, já jsem si pak chtěl projít. Já jsem se vzal k sobě, ne, ty náboje. Už vím, proč je raidujem. Proč? Má na profilu napsaný Bugs, čus. Jo, dobrý, tak ještě dostal raid. Já všechno vyprazňuju. No, tak nic. No, taky. Ale myslím jako od nábojů. Zbraně. No, čekal jsem. Ty vole, něco víc, opravdu. Jako ty náboje jsou mrtí, ale říkám, čekal jsem trochu víc. To fiulo, ale. Zničili jsme jim všechny spacáky? Jo, měli by být všechny kompo. Jako stále hromada věcí tady. Napište tabulku na zeď, ale myslím, že tabulka je back home, když tam máme už svoje dveře. A spacáky jsme jim zničili taky. No ne, tady pak máš nahoře věci, které budeš rozebírat, máš tam strašně moc propanovek, ty vole. Ok, propanovky tady vyhazují rovnou, z toho máme jen železo. Takových věcí, co tady leží na té zemi, ty vole. Já vezmu asi spíš ty výbušný, než jíly. A síru. A to AKčko bylo zničený. Poklop tady měl. Počkej, než začne, Dane, neber ještě nic, vole, nejdřív ten přenést z raiding base sem věci. Z raiding sem, jo. Jo, já dám craftit dveře. Několik dveří. Můžete.